Sia je veganka. Má ráda zvířata a proto je nedokáže jíst. Je velmi stydlivá a asociální. Vystupuje v masce proto, že nechce, aby byla její tvář známá. Říká, že důležitá je její tvorba a ne to, jak vypadá. Sia věří na mimozemšťany a mořské víly. Roku 1997 zemřel její přítel v Londýně při autonehodě. Stalo se to zrovna, když si Sia v Austrálii byla pro věci, aby se k němu nastěhovala. Sia pak podle jejich slov trvalo 6 let, než se s touto událostí srovnala. Kvůli smrti svého přítele bojovala několik let se závislostí na drogách. Než začala sama zpívat, psala hity pro jiné populární interprety, jako například Adele, Beyoncé, Katy Perry nebo Rihannu, pro kterou složila píseň Diamonds. Přiznala se k tomu, že je bisexuální. Prý se vždy zamiluje do toho, jaký je člověk uvnitř a nezáleží, jaké má pohlaví. Své písně píše velmi rychle. Píseň Titanium složila za 40 minut a na skladbu Diamonds jí stačilo dokonce pouhých 14 minut. Jednou si pronajala pokoj v levném hotelu, napsala vzkaz na rozloučenou a chystala se k sebevraždě. Náhodou jí těsně předtím zavolal její kamarád a po rozhovoru s ním Sia změnila názor. Má křivé zuby. Jako malé jí rodiče nabídli, že jí buď zaplatí narovnání zubů, anebo jeden rok studií v Itálii. Sia bez přemýšlení zvolila Itálii a pobyt si tam moc užila. Doufáme, že jste si tento díl užili. Pokud nás ještě neodebíráte, můžete to nyní napravit. Děkujeme, že jste s námi.